Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítala na semináři k elektronickému receptu, který pořádá Ministerstvo zdravotnictví a Státní ústav pro kontrolu léčiv. Vítáme vás, je to náš už šestý nebo sedmá zastávka v rámci naší roadshow, kterou objíždíme po českých a moravských zemích. Dovolím se tady představit naše hlavní hosty a řečníky. Vítám tady pana ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Dále pana náměstka ministra Filipa Prubla. Paní zastupující ředitelku Státního ústavu pro kontrolu léčiv Irenu Storovou. A IT specialistou Státního ústavu pro kontrolu léčiv pana Petra Kouckého. Mé jméno je Gabriela Štěpanová, provedu vás tímto seminářem. První část bude praktická. Nejprve vám představíme e-recept jako takový, řekneme vám aktuální čísla, statistiky. Dále se budeme věnovat budoucnosti a budoucímu vývoji e-receptu, o tom bude mluvit pan náměstek a následně bude praktická ukázka webových aplikací k e-receptu. Potom přibližně v 11.15 na 15 minut vyhlásíme krátký coffee break a následovat bude praktická část zkušenosti lékaře a lékárníka. Potom samozřejmě diskuze. Pokud byste měli dotazy v průběhu, tak se neváhejte je psát na naše lístečky, které najdete v předsálí. Nosit je buď nám sem do panelu, nebo tady kolegyni po pravé straně, nebo kolegům, kteří tady běhají, kdyby vás náhodou napadly v průběhu ty dotazy. Ve složkách máte program, materiály, které tady uvidíte, najdete na www.e-prescripce.cz. Všichni zveřejňujeme průběh nebo na stránkách ministerstva. Nyní poprosím již pana ministra o úvodní slovo. Tak dobrý den, dámy a pánové. Díky moc, že jste si udělali čas a přišli na tento seminář, který si myslím, že bylo řečeno, už je asi šestý nebo sedmý a myslím si, že vám může přinést určité informace o tom, jak je to s elektronickou preskripcí, kam směřuje, kam ji chceme posunout a i pro vás, kteří třeba nepoužíváte zatím úplně v té denní praxi elektronický recept, tak myslím si, že vám ukážeme, že to není nic zásadně složitého a že ten elektronický recept může mít řadu benefitů. My jsme na začátku vlastně tohoto roku jasně deklarovali, že chceme udělat maximální osvětu, že chceme, a to se podařilo, využít ten rok, který máme bezsankční, to znamená, že jsme odložili vlastně sankce za nepředepisování elektronického receptu o rok, k tomu, abychom ten elektronický recept maximálně představili veřejnosti, i té odborné, abychom na něm pracovali, abychom pouze nestagnovali na místě, ale snažili se ten elektronický recept vylepšit, i na základě například vašich podnětů z praxe, protože to je pro nás velmi cenné. Za těch několik seminářů, které jsme měli v ostatních krajích, tak vždy ta diskuze byla velmi bohatá, několika hodinová. A proto jsme tady také, nejenom aby jsme vám tady prezentovali, aby jsme si vyslechli vás a vaše dotazy. Ten elektronický recept se dá říci, že je takovou první vlaštovkou v elektronizaci českého zdravotnictví. Tady v elektronizaci se zatím moc v České republice neudělalo. Doposud spíše vždy ty projekty byly takové neúplně úspěšné, bluntně řečeno. Z mého pohledu elektronický recept je skutečně prvním celoplošným nástrojem v oblasti elektronizace zdravotnictví a je to bezesporu věc, která samozřejmě vyvolává debaty, zejména tady na podzim jsme jim čelili. Na druhou stranu od toho 1.1.2018, kdy elektronická preskripce platí povinně, tak si myslím, že se ukazuje, že v té reálné praxi ty problémy nejsou zdaleka takové, jak někteří představitelé různých komor a podobně predikovali. Což je dobře samozřejmě, na těch datech, která uvidíte, můžeme samozřejmě deklarovat nebo ukázat to, že a ta data jsou přístupná každý den online na tom serveru e-prescripce.cz, že ten počet elektronických receptů se každý měsíc zvyšuje. Dneska celkově od 1.1.18 jsme na poštu přes 20 milionů zepsaných elektronických receptů.
zhruba 19 milionů vydaných v lékárnách. To číslo je velmi vysoké, když se podíváme na celkový počet předepsaných receptů v České republice, tak jsme skutečně někde na 75 až 80% receptů předepsaných elektronicky. Takže z našeho pohledu je to úspěch, velmi, velmi dobrá čísla, zvyšuje se i počet těch alternativních forem odeslání identifikátoru, ať je to z hlediska, nebo z pohledu SMS zpráv nebo e-mailů. Zejména ty SMSky jsou velmi, velmi populární, aspoň podle těch čísel, která vidíme. Lidé využívají velmi asi dobrý nástroj například pro chronicky nemocné pacienty. Ale samozřejmě to gro je stále ve formě oné papírové průvodky e-receptu, která tvoří drtivou většinu předepsaných elektronických receptů. A bude to asi tak do budoucna stále, pokud myslíme nějaký na další alternativní způsob přesunu vlastně těch informací a dat. Myslím si, že ten e-recept skutečně může velmi výrazně posunout české zdravotnictví dopředu a pomoci jak lékařům, tak pacientům a zvýšit kvalitu a bezpečnost zdravotní péče. My samozřejmě jsme čelili kritice, že když ta kritika spíše byla na asi předchozí garnituru na ministerstvu zdravotnictví, že ten e-recept není vlastně komplexní, nemá funkcionality, které byly třeba slibovány, zejména onen lékový záznam pacienta, který sice již dnes funguje, pacient se může podívat na všechny své předepsané vydané léky, o tom také asi určitě bude řeč, ale ten lékový záznam není sdílen, nemůžete ho vidět vy jako lékaři, lékárníci. A to je samozřejmě věc, která je deficitem toho aktuálního systému, oprávněně kritizovaným. A já jsem řekl na začátku, když jsme spouštěli tu elektronickou preskripci povinnou, že to určitě chceme změnit, že nechceme stagnovat a že připravíme novelu zákona o léčivech tak, aby ten lékový záznam byl v tom systému inkorporován. Ty sliby plníme, jsem zvyklý plnit, co jsem přislíbil, a ten zákon, nebo ta novela zákona je připravena, je v paragrafovém znění, bude o tom hovořit pan náměstek Vrubel, a dělalo se na tom velmi poctivě v rámci pracovní skupiny, kde byli zástupci všech lékařské komory, odborných společností, České lékárenské komory a další, zkrátka všech, kteří k tomu mají co říct, pojišťoven a podobně. A vytvořil se poměrně robustní nová novela zákona o léčivech, která právě umožní ono sdílení lékového záznamu napříč poskytovateli zdravotní péče v České republice. Takže to jsme splnili, respektive jsme už v té fázi tedy, že vypořádáváme připomínky po vnitřním připomínkovém řízení, pak půjde do mezirezortního, pak na vládu, do parlamentu. Pokud vše půjde dobře, tak by ten zákon měl být schválen do konce roku s tím, že ten lékový záznam od příštího roku by již měl být v tom systému zanesen a umožněno tedy vám, lékařům, lékárníkům podívat se, jaká léčiva pacientovi byla předepsána, vydána, potažmo, a měli jste možnost tedy upravit preskripci léků. Což si myslím, že je asi ta největší přidaná hodnota z hlediska právě nějaké vyšší kvality a bezpečnosti zdravotní péče. Takže na tom pracujeme, bude to, chceme vás tím dneska seznámit. Samozřejmě ten elektronický recept do budoucna se bude dále rozvíjet. Diskutujeme o receptech s modrým pruhem, které by samozřejmě se také měly do budoucna elektronizovat, a další věci, které se na ten elektronický recept mohou v průběhu následujících let napalovat. Ten, jak jsem říkal na začátku, ten e-recept je
první vlaštovkou. My to bereme jako takový vstupní test samozřejmě i pro lékaře, aby se naučili vůbec s nějakým takovýmto elektronickým nástrojem pracovat. Museli jste si, pokud to používáte, zřídit elektronický podpis a další věci s tím související, což je velmi pozitivní, protože teď už vlastně v tom jste a můžeme na tom dále pracovat a chceme do budoucna umožnit i sdílení zdravotnické dokumentace. To je věc, která tady také chybí, ne, oproti vyspělým státům na západ nebo na sever od nás. Dokumentace zdravotnická pacientovi, anamnéza, přehled vyšetření a podobně. Zkrátka chceme jít tou cestou e-health komplexně a umožnit obecně sdílet data napříč všemi poskytovateli péče. Pracujeme na novém zákonu o elektronizaci zdravotnictví a pokud se dobře půjde, tak v řádu 2-3 let by toto mělo být již umožněno. Myslím si, že je to cesta, přestože samozřejmě všechny nové věci jsou kritizovány, lidé se s tím učí, lidé jsou možná lékaři také spíše konzervativní, což chápu, ale na druhou stranu asi musíme se posouvat. Takže doufám, že zkrátka ten elektronický recept, potažmo obecně ta elektronizace zdravotnictví, jsem o tom přesvědčen, že pomůže vám jako lékařům, lékárníkům, zdravotnickým pracovníkům i pacientům a my se můžeme tady zavázat, že na tom budeme pracovat. Takže děkuji ještě jednou, že jste si udělali čas a já se budu muset pak mluvit, protože mám ještě nějaký další program v nemocnicích a jsou kolegové samozřejmě připraveni vám odpovědět na všechny otázky. Děkuji. Ráda bych vám řekla, jak teď aktuálně ta elektronická preskripce vypadá. Takže než vůbec k tomu přistoupím, tak bych chtěla říct, že Česká republika nebo vlastně Ministerstvo zdravotnictví a Státní ústav pro kontrolu léčiv byly často kritizováni právě z řad zdravotnických profesionálů, že tady zavádíme nějaký elektronický recept, že k tomu máme nějaké důvody a že nejsou dostatečně pádné. Tak já jsem vám tady chtěla ukázat, že je to v podstatě takový jakoby celoevropský trend. To znamená, že vlastně Evropa považuje rozvoj e-healthu za svoji prioritu a vlastně že všechny ty země evropské to berou už vážně, tak důkazem toho je, že vlastně v rámci výzvy Evropské unie, která byla vypsána na vybudování infrastruktury e-healthu, se sešlo v rámci Evropy 21 žádostí v celkové části 13,1 milionu eur a všichni si uvědomují, že cílem toho e-healthu je vlastně přispět k bezpečnosti pacientů a vůbec zlepšit celé poskytování zdravotní péče, přístup vlastně k pacientské dokumentaci, zvýšení dostupnosti receptů pro pacienty, ať už jsou v té své rodné zemi, anebo případně cestují v rámci Evropské unie. To znamená, pokud Česká republika nechce zůstat mimo toto dění, tak funkční elektronická preskripce je toho podmínkou a vzhledem k tomu, že tam vidíte tu časovou osu, to znamená, že by to mělo být v roce 2020, tak už je to opravdu za dveřmi a myslím si, že jsme to udělali právě včas, nebo možná za 5 minut 12. A samozřejmě, že je tady důležitý ten hlas lékařů, lékárníků a vůbec těch všech odborníků, ale myslím si, že nesmíme zapomínat na pacienty. A že vlastně potom volají ti pacienti, ono vlastně my všichni jsme někdy také pacienti, takže potom volají, tak vlastně prokazuje průzkum, který udělala agentura Stenmark a tam padlo několik dotazů na ty pacienty. A vidíte, že ta čísla, počet touží, jsou poměrně vysoká, takže vidíte, že téměř 90% lidí by rádo využívalo elektronickou komunikaci s lékaři. Vidíte, že téměř 100% lidí by se chtělo elektronicky objednávat k lékaři. Téměř 90% by uvítalo vystavení a zasílání receptu elektronickou cestou, to už teď tím vlastně plníme. A téměř 90% pacientů by dokonce chtělo online vidět svoje výsledky vyšetření. Takže takhle vypadá ten názor veřejnosti, tohle ta veřejnost žádá, tak jí to pojďme poskytnout, protože já si myslím, že musíme jít prostě s dobou a že to ten vývoj žádá.
Já tady udělám jenom takové na začátku úplně stručné shrnutí těch nejzákladnějších informací. My víme, že vlastně elektronická preskripce je zavedena v zákoně už 10 let, ale po vlastně asi dvou odkladech, tak už tedy od 1.1.2018 vznikla opravdu povinnost předepisovat pouze elektronicky. Tam tedy na ten rok ještě byl vlastně přijat pozměňovací návrh pana ministra poslance v jedné osobě, který vlastně říká, že ještě během tohoto roku nebudou lékaři sankcionováni, pokud předepíšou listinný recept a nebude to v souladu s těmi výjimkami ve vyhlášce. No a jenom abyste věděli, co je vlastně to centrální úložiště elektronických receptů, jak se to představit, je to vlastně informační systém veřejné správy, který byl zařazen mezi kritické systémy. Těch pro vaši informaci je v České republice necelá 50. A tady ty systémy podléhají velmi přísným pravidlům, co se týče třeba auditu, jsou auditovány výrazně častěji než ty ostatní. A samozřejmě se na ně vztahuje zákon o kybernetické bezpečnosti a centrální úložiště elektronických receptů plně vyhovuje požadavkům z pohledu GDPR. Takže tolik k té bezpečnosti a tady k těmto pravidlům. A teď už pojďme k takovým těm denním všedním věcem. Na základě za prvé našich postřehů, za druhé toho, co od vás se vlastně dozvídáme tady na těch seminářích, nebo třeba i od kolegů v terénu. Já jsem sama lékárnice, která léta praktikovala, takže pořád mám spoustu kolegů a ptám se jich. Tak jsme zmapovali určité výhody e-receptu, které vidíme a které vidíte i vy, tak jak se vás ptáme. Takže pacient určitě profituje tím, že tam je vyšší míra bezpečí při výdeji léku. To znamená, dneska už se vlastně nemůže stát, že ten pacient přijde do lékárny s receptem, kde je napsáno něco, co se vlastně lékárník víceméně jenom tak jakoby domnívá, co tam asi je, protože to nemůže přečíst a potom takovou nějakou metodu pokus omyl k tomu možná dojde, takže tím pádem čitelnost receptu už dneska není žádný problém. Dokonce i při tom výdeji, já jsem viděla kolegů v lékárnách, že ve chvíli, kdyby třeba náhodou, samozřejmě jsme jenom lidé, těch pacientů je mnoho, kdyby třeba sáhli vedle pro nějaký jiný lék, tak ve chvíli, kdy ho načtou do toho svého systému a bude jiný, než je předepsaný na tom e-receptu, tak to tam nějak barevně na ně signalizuje, tak i to je taková určitá jakoby kontrola toho člověka. Tak, pacient může mít předepsaný recept elektronicky, aniž by navštívil ordinaci. Jsou takové případy, jestli mi to potvrdíte, kdy není potřeba, aby bylo provedeno to klinické vyšetření a je možné vlastně teda pacientovi ten recept poslat nějakou jinou cestou. Já vím, že jsme se setkávali s tím, že pacienti přicházeli, vydávali obálky, které jim přišly poštou a v tom měli zaslané listinné recepty, tak já si myslím, že tohle bude podstatně elegantnější způsob a i bezpečnější z mého pohledu. Tak, teď vlastně plynule přecházím k tomu, že jsme nastavili více možností předání toho identifikátoru elektronického receptu. Já vám potom na dalších snímcích ukážu, jak ty jednotlivé možnosti vypadají a vlastně jak to může být. No a už v tuto chvíli má pacient k dispozici lékový záznam se všemi léčivy, která mu byla vydána. To znamená, že už teď se může podívat, co mu bylo předepsáno, co mu bylo vydáno a to, o čem tady bylo mluveno, jakože bude další rozvoj, tak o tom bude určitě mluvit pan náměstek a tam se bude vlastně jednat o sdílený lékový záznam mezi zdravotnickými profesionály. Co se týče výhod e-receptu z pohledu lékaře, tak tam vlastně lékař si může dneska ověřit, jestli si ten pacient lék, který mu předepsal, vyzvedl, případně jaký lék mu byl vydán, zda tam třeba byla provedena nějaká generická substituce, nebo co skutečně ten pacient dostal. My jsme teď vlastně už s tím byli konfrontováni a myslím to v pozitivním smyslu slova, že informoval nás jeden lékař, který je vlastně ve zdravotním výboru a říkal nám, že jemu to skvěle funguje, že někdy přichází pacientky, které říkají, no pane doktore, mě ta léčba, co jste mi předepsal, nezabrala, já bych asi potřeboval něco jiného. A on nám říká, já se tam podívám a vidím, že si to ta pacientka vůbec nevyzvedla. A hned už vím, jak mám dále postupovat. Tak to je jenom taková jakoby, příhoda jedna ze života. Myslím si, že jich bude více a více. Tak, bavili jsme se o tom, že je více možností předepsání léku. To znamená,
lékař nemusí nezbytně nutně sedět u toho svého počítače, u toho svého lékařského softwaru v rámci ordinace. Zase si tam potom řekneme, jaké ty možnosti ještě jsou. A lékař, jak už jsem říkala, má přehled v tuto chvíli o všech předepsaných a vydaných e-receptech, to znamená ty, které on předepsal svým pacientům. Co se týče výhod pro lékárníka, tak tam já vnímám jako velké pozitivum to, že elektronický recept není možné sfalšovat, protože v rámci té praxe, tady kolegyně mi jistě potvrdí, jsme se třeba jednou i dvakrát týdně setkávali s hlášeními z magistrátu, kde nám posílali zachycené falzifikáty receptů. Museli jsme vlastně to neustále kontrolovat, jestli ti pacienti nepřichází s falzifikátem. Toto v tuto chvíli odpadá a ta záležitost je vyřešená. Co vnímám jako pozitivní, že e-recept nejde vyplnit neúplně, to znamená ty údaje, které jsou povinné, tak tam lékař musí vyplnit. A o té nečitelnosti, čitelnosti jsme se tady už bavili. Tak já tam vnímám i poměrně pozitivní věc, že není potřeba archivovat papírové recepty, že určitým způsobem, a včera třeba nám to i potvrdili kolegové lékárníci v Brně, taková určitá administrativa, ta manipulace s tím papírovým receptem odpadá. Další zpracování těch receptů v lékárně je výrazně jednodušší, protože už to všechno běží v té elektronické podobě, takže tady určitě došlo k takové eliminaci vlastně práce s tím papírem. No a uvidíme, vlastně jak se bude využívat to hromadné načítání položek pomocí sdruženého QR kódu. Myslím si, že větší zdravotnická zařízení už to nyní využívají a uvidíme, jak do budoucna se s tím naučí pracovat a co jim to bude ještě dalšího přinášet. Tak, já jsem vám slibovala, že vám tady ukážu takhle názorně, jak to vypadá. A toto jsou vlastně ty čtyři možné cesty předání identifikátorů pacientovi. Chtěla bych zdůraznit, že jaká forma bude tomu pacientovi předána, tak vždy to záleží na domluvě toho pacienta s tím lékařem. To znamená, jak se dohodnou. My nikomu neříkáme, že lékař musí pacientovi povinně dát ten papír, nebo že mu musí povinně poslat SMS-ku. Je to opravdu na jejich domluvě a tak, jak si to dohodnou, tak to provedou. Taková ta nejdrtivější situace je vlastně s tou papírovou průvodkou, to znamená nejčastěji vidíte, že to je hodně podobné receptu, tak jak jsme všichni byli zvyklí. Tam jediná věc, nemělo by to obsahovat, nesmí to obsahovat razítko a podpis toho lékaře, ale jinak vidíte, že ten formulář nebo ten papír je poměrně hodně podobný, jak jsme byli zvyklí. My jsme samozřejmě chtěli ještě zavést další možnosti, takže se zavedla vlastně ta možnost předávání identifikátoru SMS-kou. Vidíte, že tam vlastně je to v podobě toho 12-místného alfanumerického kódu. Zase tenkrát jsme vycházeli z toho, když to kolegové připravovali, že ty hlasy, které zaznívaly z terénu, byly, že ne každý má chytrý telefon, co budou dělat ti lidé, kteří mají starší tlačítkové telefony, tak proto jsme vlastně zvolili tuto formu a toto se z každého telefonu může zobrazit. Pacient s tím potom přichází do lékárny a lékárník vlastně přepíše ten 12-místný kód. Lékárníci hovoří o tom, že když těch receptů je více v těch SMS-kách, že to není třeba pro ně úplně komfortní řešení, ale my uvažujeme o tom samozřejmě, jak to do budoucna budeme dále rozvíjet a můžeme se i bavit o tom, jestli tady bude třeba možné posílat MMSky, v kterých bude nějaká ta jiná forma, která se načte potom rychleji. Ale jak říkám, je to všechno nové a v podstatě tak, jak nám ta praxe bude ukazovat, tak se s tím budeme zabývat dále a budeme se snažit to dále rozvíjet a zdokonalovat a činit to co nejvíc přívětivější. Třetí cestou, jak je možné pacientovi předat identifikátor, je e-mail. Pokud máte někdo nějaké pochybnosti o bezpečnosti, tak ten identifikátor přichází pacientovi v zašifrované PDF příloze a ta příloha je zašifrovaná číslem pojištěnce, takže není to tak, že úplně každý se k tomu pak může dostat. No a potom další takovou si myslím možností hudbou budoucnosti je použití webové mobilní aplikace. Hudba budoucnosti myslím v tom smyslu, že se to bude rozšiřovat, ale už v tuto chvíli je to plně funkční, to znamená,
znamená, kdo má zájem, může si tam zřídit přístup. Návod na zřízení těch přístupů je na našich stránkách www.e-preskripce a ta webová i mobilní aplikace je zcela zdarma pro pacienty, pro lékaře i pro lékárníky. Je dostupná 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a vlastně potom, co ten člověk si jednorázově zajde na checkpoint nebo pokud má datovou schránku, tak nemusí, dokončí si tu instalaci podle návodu, tak už to může používat a jak vidíte, tak se tam dá z toho zjistit vlastně, kdy ten recept mi byl vystaven, dokdy má platnost, tam vlastně vpravo je ten piktogram, v jakém je stavu, to znamená, zda ještě platný, zda mi byl třeba vydán, nebo je ve stavu nějakém rozpracovaném, takže těch informací je tam celá řada. Tady bych možná jenom ještě chtěla říct, že pokud má lékař ve svém softwaru tu funkci těch SMSek a e-mailů zprovozněnou, tak ty SMSky toho lékaře ani pacienta nic nestojí, ty hradí Státní ústav pro kontrolu léčiv. Tak a teď už se dostaneme pomalu k číslu. Já si myslím, že to mluví za vše. Toto jsou vlastně data tento týden z pondělka, ale my víme, každý den to číslo narůstá, takže v tuto chvíli už máme přes 20 milionů předepsaných elektronických receptů od začátku tohoto roku. To jsou vlastně ty tyrkysové sloupce. Je to stejnou barvou. A ty černé sloupce jsou počty elektronických receptů, které byly vydané v lékárnách. Takže vidíte, že to číslo vypadá asi takto, takže já myslím, že to už nepotřebuje žádný další komentář. Tady potom jsou vlastně ještě rozpitvané ty grafy po dnech. Ten trend, který z toho můžete sledovat, je takový, že pondělky jsou vždycky nejsilnější, to se předepíše nejvíce elektronických receptů. A zase naopak víkendový trend je takový, že pacienti zřejmě, já se teda domnívám, v rámci nějakého víkendového nákupu si vyzvedávají ty předepsané léky na recepty, takže tam převažují ty černé sloupce, to znamená, o víkendu se samozřejmě méně předepisuje a více pacienti vyzvedávají své léky v lékárně. Sledujeme samozřejmě i to, jak je využíváno to řešení předávání kódu SMS-ku a e-mailem. Ty SMS-ky dneska už jsme téměř přes půl milionu a my jsme možná i sami trošku překvapeni, jak tento způsob neustále nabírá na oblibě. Vidíte, když se podíváte po měsících, že to číslo raketově roste. Ty e-maily jsou víceméně takové stabilizované, tak uvidíme do budoucna, jak se to ještě oblíbí. Nebo neoblíbí případně. No, co se týče těch subjektů, které jsou zapojené v elektronické preskripci, tak toto jsou čísla, které jsou ke konci měsíce dubna, to znamená dneska už jsme prostě na nějakých 48 tisících registrovaných lékařů v systému. Vzhledem k tomu, že těch lékařů je přes 50 tisíc, tak se dá říct, že už je to drtivá většina. Vidíte tam počet zdravotnických zařízení, kde se aktivně elektronický recept předepisuje a vydává. Lékárny jsou to už všechny a to úplně poslední číslo, necelých 35 tisíc, to je počet lékařů, kteří od začátku roku předepsali alespoň jeden elektronický recept. Takže já si myslím, že už se tady nebavme o tom, že ještě nějaká velká kvanta lékařů se mají registrovat a že nejsou v tom systému. Já si myslím, že to je zcela bezpředmětné. Tak, tady trošičku tak na zpestření po všech těch statistikách, toto jsou kolegové, vidíte tam vlastně uprostřed pana Jiřího Rakouského, vedle je paní Jirka Golasíková, vedoucí oddělení e-receptu, vidíte tam i pana ministra, který tady dnes s námi je, a toto vlastně je vyhlášení ceny Český zavináč 2018, kde byla udělena elektronickému receptu cena, takže já si myslím, že to ocenění je moc pěkné a kolegové na tom odvedli obrovský kus práce a myslím si, že byli naprosto právem a náležitě za to odměnění. Cenu máme na ústavu, samozřejmě si ji tam hýčkáme a si ji tam někde vystavíme, aby kdo k nám přijde na schůzku nebo na nějaké vzdělávání nebo semináře ji taky viděl. Tak. Teď ještě takový jakoby úvod do těch webových a mobilních aplikací. Když se podíváte na naše stránky www.e-preskripce.cz, tak tam vidíte, tady pod těmi ikonami se vlastně skrývají návody k tomu, jak ty jednotlivé aplikace získat, jak si je stáhnout, instalovat do svého zařízení. Ty aplikace jsou už dneska dostupné jak pro operační systém Android, tak iOS a pomocí těch aplikací může
právě lékař předepsat elektronický recept, aniž by zrovna byl toho svého počítače v ordinaci. Nepředpokládáme, že to bude využíváno jako masivní a jediné řešení, spíše to právě očekáváme, že to bude pro takové nějaké výjimečné situace nebo pro lékaře, kteří třeba nepředepisují v rámci své praxe nějaká velká množství receptů. Už jsem říkala, jsou tam ty návody, takže na to se klidně můžete podívat a myslím si, že ty návody jsou poměrně srozumitelné a dá se s nimi pracovat a dá se to podle nich pěkně nainstalovat. Takhle vypadají ty naše stránky. Já se domnívám, že kolegové připravili, takže už jsou naprosto v souladu se všemi těmi moderními trendy webových stránek a vidíte, že vlastně pro všechny účastníky toho systému jako takového jsou tam jednotlivé oddíly, které vlastně urychlují tu orientaci v informacích na těch stránkách. Pokud tam nenajdete informace, které potřebujete, tak nám můžete samozřejmě napsat e-mail na tu adresu, která je tam uvedená. A pokud ani toto pro vás ještě není ta uspokojivá varianta, tak nám můžete zavolat na tu zelenou linku call centra elektronického receptu. V tuto chvíli, tak jak to monitorujeme, tak je to tak, že se tam dá víceméně hladce dovolat a kolegové tam fungují a takový ten boom, který byl přes ten přelom roku, kdy tedy vrcholilo všechno, tak už samozřejmě odpadlo a už jsou tam ty hovory vyřizovány plynule. No, pokud někdo má raději oblíbené stránky ministerstva zdravotnictví, tak i odtud se dostane na informace týkající se elektronického receptu. Tam jsou vlastně těmi žlutými šipkami vyznačeny ty prokliky, takže i touto cestou si můžete najít a přečíst, co potřebujete vědět k elektronickému receptu, co ještě třeba nevíte. Tak já vám v tuto chvíli děkuji za pozornost a potom jsem samozřejmě otevřená jakýmkoliv otázkám. Děkuji. Děkuji paní zastupující ředitelce, nyní poprosím pana náměstka Filipa Vrubla o další prezentaci. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já mám část prezentace, která se týká budoucího rozvoje systému e-recept a nadstavbových funkcionalit, které by ten systém měl přinést. Už má přístupové údaje, došlo k tomu ztotožnění toho pacienta. V rychlosti můžu říct, že ty přístupové údaje může získat v zásadě dvěma způsoby. Pokud má pacient datovou schránku, tak požádá o přístupové údaje skrze poslání formuláře skrze datovou schránku. Pokud nemá, může například na kterékoliv poště, která má službu Checkpoint, požádat o přístupové údaje, protože tam dochází k tomu ověření, že to je skutečně ta osoba, která žádá ten přístup a pak se může nalogovat a vidět, jaké léčivé přípravky jim byly předepsány. Tady vidíte tu verzi, kdy pacient má předepsány dva léčivé přípravky, informace na webu mu říká, že nemá žádné nevydané, to znamená, byly mu předepsány i vydány. Pokud by tam byly některé recepty, které byly jenom vystaveny a ještě na něj nebyl vydán žádný léčivý přípravek, měl by to jinou barvu, tak aby pacient se mohl zorientovat, že ještě má nějaké nevyzvednuté recepty předepsány, tyhle ty už byly vystaveny a zároveň uplatněny v lékárně. Vidíte datum vystavení, platnost toho elektronického receptu, aby se mohl pacient ověřit, do kdy může chvíli ještě dojít, jaký léčivý přípravek byl na něj předepsán. A samozřejmě to je jakési základní informační okno. Když kliknete na kterékoliv z těchto možností, na kterýkoliv z těchto receptů, tak se vám ukáže i podrobnosti, co přesně ten recept obsahoval, co bylo na něm předepsáno. Tady vidíte zase nějaký právě ten hlubší náhled na ty jednotlivé elektronické recepty, které jsou v tom náhledu pacienta obsaženy. Takže vidíte v těch jednotlivých obdélnicích, že jsou tam jednotlivé recepty, číslo, identifikátor toho elektronického receptu, kdy byl vystaven, dokdy je platný, jaký konkrétní léčivý přípravek byl na něj předepsán, který lékař ho předepsal, u jakého poskytovatele zdravotních služeb ho předepsal a tak dále. Opět s celou tou historií, kdybychom si scrollovali směrem dál a dál, tak by viděl všechny takové elektronické recepty. No a když si klikne na tento elektronický recept, na každý z nich, tak se mu otevře ještě hlubší náhled na tento recept a de facto vidí úplně to samé, co vidí předepisující lékař, když předepisuje léčivý přípravek, nebo co vidí lékárník, takže opravdu je schopen v této úrovni detailů vidět i identifikátor, který je zde vidět i, že je v čitelné podobě, tedy v tom čárovém kódu.
Proto se teoreticky, když se stane, že pacient odejde z ordinace s průvodkou, s elektronickým receptem, tuto průvodku třeba někde ztratí, nic se neděje, stačí, když se zaloguje na své webové stránky, anebo když se zaloguje i na mobilní aplikaci, pokud ji má staženou, a může si takto hezky kliknout na ten elektronický recept, uvidí tam ten čárový kód a může s čárovým kódem jít do lékárny a lékárníky načte třeba i skrze ten mobil a vydá elektronický recept, takže ani ty průvodky už nebudou do budoucna potřeba a chceme samozřejmě propagovat používání těch mobilních aplikací u těch pacientů, kteří s technologiemi pracují pravidelně, mají chytrý telefon a kteří si stáhnou tuto aplikaci. A všechny ostatní informace není potřeba je dále přibližovat. Poslední ukázkový slide, ještě vidíte, jak vypadá ta mobilní verze lékového záznamu. Zase podobný rozsah detailů jako v té webové aplikaci. Na mobilním telefonu po registraci se může pacient podívat, jaké recepty mu byly vystaveny, jaké mu byly vydány. Tady vlastně zase vidíte ten samý detail v trošičku jiném designu, tak aby to bylo uspůsobeno rozlišení chytrého telefonu a mobilní aplikaci v něm. Takže to je lékový záznam pacienta a to, na čem pracujeme nyní, je teda to, abychom legislativně i technicky zvládli, aby se takovýto lékový záznam nezobrazoval pouze tomu pacientovi, ale aby k těmto údajům měli přístup i lékaři a lékárníci při poskytování zdravotních služeb. My jsme, jak už jsem říkal, zahájili práci pracovní skupiny, kde jsme hned na prvním jednání museli identifikovat ty základní teze, koncepce, jaké budeme chtít, aby splňoval ten systém parametry a hlavně na jakém principu z hlediska ochrany osobních údajů ten systém bude postaven. Řešili jsme otázku toho, zda budeme chtít, aby byla presumpce toho, že lékový záznam budou používat všichni a bude maximální využitelnost toho systému, anebo zda budeme chtít umožnit jakousi proaktivní volbu těch pacientů, aby si sami řekli, jestli do toho systému sdíleného lékového záznamu jít chtějí nebo ne. Samozřejmě ty diskuze, které byly vedeny a které stále vedeme i třeba s Úřadem pro ochranu osobních údajů, jsou velmi složité. Myslím si, že i my tady, kdybychom spolu diskutovali, jak každý z nás jednotlivě cítí míru nebo nutnost míry zabezpečení těch osobních údajů, tak se asi ne všichni tady shodneme a každý to bude cítit trochu jinak. Nicméně v rámci té pracovní skupiny se s odbornou veřejností ministerstvo shodlo na tom, že bychom měli pracovat na bázi takzvaně opt-out. To znamená báze, kdy se zákonem presumuje, že ten lékový záznam bude sdílen, dokud pacient aktivně nevysloví nesouhlas s jeho sdílením. To je režim, který se domníváme, že zajistí, že ten systém bude dávat smysl, protože bude valná většina občanů v tomto systému automaticky zahrnutá. Bude tedy umožňovat, aby ty jednotlivé funkcionality, které lékový záznam umožní, jako je například právě kontrola dopisy, interakce a tak dále, tak aby byly masově využívány, aby tedy masově docházelo k zlepšení třeba toho bezpečnosti nebo compliance pacienta při poskytování zdravotních služeb. Ale zároveň tento systém umožňuje, aby pacient, informovaný pacient a edukovaný pacient měl kdykoliv právo vyslovit nesouhlas s tím, aby jeho údaje byly sdíleny s lékařem a lékárníkem. Takže to je režim, který jsme v tuto chvíli navrhli do toho zákona, o kterém pan ministr mluvil, že už je teď v připomínkovém řízení. Budeme ho v nejbližších dnech vypořádávat a posílat dál, tak abychom měli ten cíl začátkem příštího roku, aby ten zákon platil. Ten nesouhlas, který pacienti můžou dát, je nesouhlas, který tam vždycky v tom zákoně musí být. Je to podmínka konec konců i z evropského práva právě o tom, že pacient je tím finálním, kdo musí rozhodovat o tom, zda zdravotní péči chce udržet nebo nechce udržet. A vzhledem k tomu, že i lékový záznam je vlastně součástí toho systému poskytování zdravotní péče, tak je na něm, aby se řekl, jestli chce, aby mu byla poskytnuta kvalitně nebo ne. Pokud nechce, pokud z nějakých důvodů nedůvěřuje lékařům a lékárníkům, aby se dozvěděli o informacích, jaké léky bere, i od jiných lékařů a tak dále, je to jeho volba, bude muset zákon nabídnout tu možnost zakázat to sdílení, přesto nejde vlak, ale my, naší práci na ministerstvu je edukovat ty pacienty a říkat, jaké výhody jim ten lékový záznam přinese. Právě v oblasti
bezpečnosti, racionální farmakoterapie, compliance a tak dále. Těmi technickými záležitostmi, jak ten nesouhlas by byl projeven, vás zdržovat nebudu. Každopádně to, co ještě bych možná v tomto kontextu zmínil, je, že samozřejmě kdykoliv bude umožněno, pokud si to pacient rozmyslí a dá nesouhlas s tím zveřejňováním, s tím sdílením lékového záznamu, tak kdykoliv posléze může tento nesouhlas zase odvolat, takže může zpět dojít k tomu, že lékový záznam opět bude sdílen s lékaři nebo lékárníky. A to, na čem pracujeme nyní aktuálně, je, aby do budoucna byly umožněny i takové funkcionality, kdy si ten pacient bude moci vybrat třeba konkrétního lékaře nebo konkrétního lékárníka, který ten souhlas se sdílením lékového záznamu udělí, ale všichni ostatní k tomu přístupní nebudou. Samozřejmě to jsou funkcionality, na kterých sice úslovně pracujeme, ale to není jenom úkolem Státního ústavu pro kontrolu léčiv, ale vůbec úkolem veškerých těch zdravotnických systémů, které jsou v tuto chvíli rozprostřeny od SÚKLu přes Ústav zdravotnických informací a statistiky, přes zdravotní pojišťovny a tak dále, protože my pracujeme, je potřeba si uvědomit, že vlastně e-preskripce je jenom jedním z dílčích prvků něčeho, co my nazýváme jako e-health, elektronické zdravotnictví. My pracujeme na tom, abychom byli schopni tyto systémy, které tady tvoříme, interoperabilně napojit i na další systémy ve zdravotnictví. Například, asi jste zaznamenali, že buduje UZIS spoustu registrů. Jedním z nich je registr zdravotnických pracovníků. Ve chvíli, kdy tento registr zdravotnických pracovníků bude existovat, bude plně aktuální, bude referenčním registrem, to znamená, budeme se moci spolehnout, že lékař nebo lékárník, který je v tom registru, je skutečně lékař, který má příslušná oprávnění, které z toho registru vyplývají. Není nic složitého, aby třeba takovýto registr byl napojený právě na centrální úžiště elektronických receptů. Pokud dojde tomuto spárování, jednoduše budeme moci pak pacientovi nabídnout, aby si z seznamu lékařů skrze tento registr zdravotnických pracovníků nebo ze seznamu lékárníků vybral, kterému dává ten individuální souhlas a ostatním by tím pádem, ostatním by k tomu ten přístup neměli. Ale je to všechno něco, kde musíme pracovat i s dalšími úřady. To samé zdravotní pojišťovny. Zdravotní pojišťovny budou muset dokončit konečně centrální registr pojištěnců, tak aby ti pojištěnci opět byli ztotožněni se základními registry, abychom se mohli spolehnout, že pokud je v centrálním registru nějaký pojištěnec, ty údaje, které se na něj váží, jsou skutečně referenční údaje a může centrální úložiště elektronických receptů používat. Nebo registr registrujících poskytovatelů. Dneska nemáme žádný registr, na který bychom se dokázali spolehnout, že ke konkrétnímu pacientovi patří konkrétně registrující lékař. Toto neexistuje. Opět, když budeme mít prvně funkční aktualizovaný registr registrovaných poskytovatelů, můžeme nabídnout pacientovi skrze aplikaci lékového záznamu to, že si vybere, že sdílený lékový záznam bude, respektive lékový záznam bude sdílený jenom s registrujícím lékařem a s nikým dalším. Opět tyto funkcionality, s tímto funkcionality systém počítá a budou průběžně nasazovány tak, jako další systémy, informační systémy ve zdravotnictví budou nasazovány. Co se týče toho konkrétního náhledu lékaře a lékárníky v tu lékárníku do sdíleného lékového záznamu, tak skutečně chceme nabídnout maximální detail náhledu do toho systému, to znamená, vidět by měly jak předepsané léčivé přípravky, tak i vydané léčivé přípravky. Samozřejmě má to spoustu důvodů. Určitě nejenom pro předepisujícího lékaře, ale pro všechny lékaře může být zajímavou informací, pokud pacientovi jsou soustavně předepisované léky, ale on si je nevyzvedává v lékárně. Takže i to je nějaká informace o compliance pacienta, která je důležitá při poskytování zdravotní péče. Stejně tak to může být velmi zajímavá informace, například v situaci, kdy tady máme zcela podle zákona možnou generickou preskripci nebo generickou substituci, určitě může lékaře nejenom předepisujícího zajímat, že sice byl předepsán nějaký léčivý přípravek, ale vydán v lékárně byl jiný. I to je důležité, aby tato informace zaznamenána byla a byla přístupná zdravotnickým pracovníkům. Jak jsem říkal v úvodu své přednášky, neděláme si iluze, že již od příštího roku bude 100% počet elektronických receptů. Vždycky bude zachována možnost předepisovat i listinné recepty, když dojde k nějakým situacím, jak jsem říkal, nefunguje internet, nefunguje počítač, elektřina a tak dále.
Nicméně my nechceme, aby se ty informace o léčivých přípravcích, předepsaných konkrétním pacientům, předepsaných na listinném receptu, ztratily. Chceme, aby i tyto informace byly v lékovém záznamu, a proto se počítá i s digitalizací těch listinných receptů, kdy lékárník při výdeji na listinný recept bude muset do centrálního úložiště elektronických receptů dohrát tu informaci, který léčivý přípravek byl vydán tomu pacientovi. Samozřejmě je to nějaká služba navíc, je to nějaká práce navíc, kterou musí stát ohodnotit. S kompenzací za tuto službu se samozřejmě počítá také. Co se týče přístupu lékárníků do toho systému, tak počítáme se dvěma variantami, s dvěma způsoby přístupu. Jedna je standardně při dispenzaci v rámci výdeje léčivého přípravku v lékárně. Po načtení identifikátoru platného e-receptu se lékárníkovi odemkne i lékový záznam pacienta a bude moci, pokud bude chtít, pokud tomu bude prostor, nahlédnout do lékového záznamu toho pacienta a podívat se, co všechno bylo předepsáno i od jiných lékařů, co všechno ten pacient užívá a tak dále. A je schopen samozřejmě v rámci svých znalostí a zkušeností uplatnit dispenzační minimum, které by měl svým pacientům nabídnout. To samé, nebo druhý režim práce lékárníka s lékovým záznamem je v rámci konzultací. To znamená nejenom při výdeji, ale v rámci konzultace. Je poptávka z řad především České lékárnické komory, aby povolání lékárníka získalo i další rozměr opravdu ve smyslu služby pro toho pacienta, služby o racionální farmakoterapii a tak dále. My chceme tohleto podpořit nejenom v rámci e-preskripce i dalšími programy. Minimálně v té oblasti lékového záznamu je to o tom, že pokud se domluví pacient s lékárníkem na individuální konzultaci i mimo výdej léčivého přípravku, vždycky bude příležitost, aby se lékárník do toho lékového záznamu podíval. Například bude vždycky muset dojít ke ztotožnění toho pacienta, takže například předložení občanského průkazu lékárník zadá číslo do lékového záznamu a tím se mu odemkne ten systém. Tak, co se týče lékařů, o nich jsem už mluvil, lékaři by měli mít přístup do centrálního úložiště všichni. Technicky řečeno, každý lékař, který bude mít přístupové údaje do centrálního úložiště elektronických receptů, by měl přístup i k lékovým záznamům pacientů. Samozřejmě takhle, jak to říkám, je to pojmuto velmi široce, je potřeba říct nějaké a to je to, za jakých podmínek se ten lékař může podívat do toho lékového záznamu. Rozhodně není cílem a rozhodně není podporováno, aby si kdokoliv s přístupovými údaji do centrálního úložiště mohl podívat na jakéhokoliv pacienta. Jak jsem říkal, jsou tam citlivé osobní údaje, které by měly být chráněny, a z toho důvodu legislativa bude počítat s tím, že aby se lékař mohl podívat na lékový záznam pacienta, tak k tomu musí mít nějaký právní titul. Tím právním titulem je, že je to buď registrující lékař, nebo je to ošetřující lékař, jsou zejména tyto ty dva nejdůležitější oblasti, ale počítáme i samozřejmě s dalšími, jako je například, když se jedná o zdravotnickou záchrannou službu, emergentní příjem, lékař pohotovostní služby a tak dále. To znamená, tyto okruhy lékařů budou nadále tím právním titulem se do lékového záznamu pacienta podívat. Chceme, aby si toho byl každý nahlížitel vědom, že pokud se podívá do nějakého lékového záznamu, takže ta informace o tom, že jsou to citlivé údaje, nějakým způsobem bude při každé příležitosti poskytnutá, a že si zároveň bude ten lékař vědom odpovědností, které má. A to tím způsobem, že technicky, když si to představíte předtím, než lékař se podívá do lékového záznamu pacienta, mu třeba vyjede určité notifikační okno, kde bude muset potvrdit ano, v dané situaci jsem registrujícím lékařem, nebo vůči tomuto pacientovi jsem ošetřujícím lékařem. Ono to může vypadat jako sice velmi banální a zakliknout můžu kdokoliv cokoliv a nikdo mi za to nepotrestá, ale to, co je potřeba si uvědomit, je, že veškeré úkony a veškeré náhledy do lékového záznamu budou obsahovat digitální elektronickou stopu, která se uchovává v tom lékovém záznamu. A tato elektronická stopa nebude přístupná jenom SÚKLu, ale i všem pacientům.
Pacienti budou mít vždycky právo v rámci svého lékového záznamu vidět, jaký lékař a jaký lékárník v jaký den se na jeho lékový záznam podívali. A to je ta největší vlastně veřejná kontrola toho, zda se ty data zneužívají či ne. Samozřejmě zneužití jakéhokoliv údaje týkající se, nebo který vyplývá z lékového záznamu, musí být tvrdě potrestán. Já jsem tady už o sankcích jednou mluvil, mluvil jsem o sankcích v kontextu nepředepisování elektronických receptů. A tam, zatímco tam říkám, že jsou to banální záležitosti, není potřeba nějakým způsobem zbytečně trestat za to, že je předepsán listinný recept místo elektronického, o tom ta zdravotní péče není, ale na druhou stranu, kde ty sankce musí být velmi tvrdé, a nejenom na úrovni nějaké pokuty, ale možná i trestně právních sankcí je, pokud jde ke zneužití informací, které někdo získá skrze lékový záznam pacienta. Historii náhledu o tom jsem mluvil. Historie náhledu teda bude k dispozici jak pacientovi, tak státním ústavu pro kontrolu léčiv, aby mohl ověřit v případě zneužití, kdo se kdy na něj podíval. Lékový záznam opět sám o sobě je to určitý nástroj, který poskytne přidanou hodnotu tomu systému, poskytne lepší možnost uplatňovat znalosti a zkušenosti lékařů a lékárníků v rámci poskytování zdravotní péče, protože bude vědět, že pacient bere jiné léky, pravděpodobně navštěvuje jiné lékaře, nemusí se spolehat jenom na informace, které ten pacient zná, protože co si budeme povídat, častokrát na situaci, kdy když se lékař zeptá, jaké léky berete, tak si na to lékař vůbec nespomene, teda pacient vůbec nespomene, pardon, po případě nebude schopen ani identifikovat, k jakým všem lékařům zhruba chodí, ten lékový záznam toto umožní. Ale opět, lékový záznam je zase jenom nástrojem, který by mohl umožňovat další funkci lidi. To, s čím počítáme už příští rok, je například automatizovaná kontrola duplicit, kdy přímo ten systém elektronického receptu bude schopen vyhodnocovat, že pacient už daný lék bere. Nejenom ten samý lék, ale i jiný lék, který obsahuje stejnou léčivou látku, takže na bázi kontroly ATC7 léčivé látky a cesty podání. Opět lze si to jednoduše představit tak, že pacient před předepisováním léku předepisuje lék, ale v určité situaci přijde notifikace toho systému pozor. Pane doktore, tento pacient má daný lék už předepsaný od jiného lékaře třeba v období posledních 14 dnů. Opět, je to jenom automatická notifikace, je to jenom přidaná hodnota, nikdy to nebude zákaz předepsání toho léčivého přípravku. Je to jenom notifikace, aby byl upozorněn lékař, že pozor, uvědomte si, že pacient už ten lék má od jiného lékaře, zvažte, zda je nutné předepsat ho znovu, ale nikdy mu to nebude zakázáno, vždycky ho bude moci i přes tuto notifikaci předepsat. To samá notifikace by měla být k dispozici lékárníkovi. Opět s cílem zajistit bezpečnost toho pacienta, to znamená, chceme, aby byly poskytovány kvalitní zdravotní služby, aby pacienti nebyli zbytečně zatěžováni dalšími léčivými přípravky, pokud není nutné je brát. Ale samozřejmě tahleta funkcionalita má i velmi podstatný ekonomický efekt, protože v situaci, kdy se bude předepisovat méně léčivých přípravků, protože se zjistí, že není potřeba je předepisovat, tak tím ušetří systém veřejného zdravotního pojištění. Takže to jsou ty konkrétní funkcionality, které opravdu poskytují ten přidaný efekt. Diskutovali jsme o lékových interakcích. Lékové interakce, celá řada lékařů a celá řada lékárníků, zejména lékárenských systémů, už dnes mají ve svých počítačích implementován software, soukromý software třetích stran, který vyhodnocují lékové interakce. To, co my chceme už od toho příštího roku nabídnout, je, že lékový záznam, který dělá Státní ústav pro kontrolu léčiv, by měl být technicky otevřen těmto systémům. To znamená, že pokud lékař nebo lékař ve svém počítači má systém ověřující interakce, tak tento systém se automaticky bude schopen napojit na centrální úložiště elektronických receptů na lékový záznam pacienta a budou moci tedy v reálném čase využívat tento systém k vyhodnocení lékových interakcí. My jsme samozřejmě přesvědčeni o tom, že žádný systém nemůže nahradit to unikátní know-how každého lékaře nebo lékárníka a ty jeho letité znalosti a zkušenosti. Proto si nemůžeme dělat iluze, že jakýkoliv systém by dokázal samoučelně pomoci vyhodnotit nebo zabránit jakýmkoliv interakcím. Je to nástroj, který může pomoci lékařům a lékárníkům pomoci v rámci zkvalitování poskytnutí zdravotních služeb, ale není samoučelný.
My zároveň budeme přemýšlet, a je to jeden z našich úkolů, o tom, zda tento systém takových interakcí nějakým způsobem i negarantovat do budoucna ze strany státu, ze strany ministerstva nebo SÚKLu, tak aby to nebyl soukromý software, který by si museli lékaři nebo lékárníci koupit, ale tak, aby alespoň nějaké minimálně ty nejzávažnější lékové interakce byly vyvinuty nebo poskytnuty všem lékařům či lékárníkům zdarma. To je běh na dlouhou tráť. Ty softwary nejsou vyvinuty za jeden, dva roky. Je to práce odborníků na spoustu let. My se nezříkáme toho analyzovat tu situaci a vždycky bude ten systém připraven k tomu, pokud jednou bude nějaký státní systém lékových interakcí vyvinut, aby byl do toho systému nasazen také. Nicméně, jak zopakuji, už příští rok bude umožněn lékový záznam napojit na ty soukromé systémy vyhodnocování lékových interakcí. Co se týče z legislativního zakotvení, poslední slide, jenom informativní, to je ten proces. Jak už tady bylo řečeno, celý systém receptů, včetně lékového záznamu, musí být legislativně zakotven. Tím správným nosičem je zákon o léčivech a je nutné tedy udělat novelu zákona o léčivech. To je v tuto chvíli tedy již návrh byl poslán do připomínkového řízení. Očekáváme, zrovna dnes je deadline pro uplatnění připomínek k tomuto návrhu. Očekáváme připomínky všech stakeholderů. Je potřeba opět upozornit, my jsme ten návrh netvořili sami. To není vytvořený návrh na koleně mezi ministerstvem a SÚKLem, ale tvořil se přímo na té pracovní skupině se zástupci lékařů, lékárníků, poskytovatelů, zdravotních pojišťoven a tak dále. Nicméně všichni tihle mají znovu možnost skrze to připomínkové řízení nám poslat připomínky a my je to v tuto chvíli, respektive zítřka, začneme vypořádávat. Naše vize je, že bychom v druhé polovině tohoto roku měli již zákon v parlamentu, tak aby mohl projít legislativním procesem a s cílem na začátku příštího roku, aby byl platný. Já jsem mluvil o tom, že tím nejdůležitějším prvkem v tom systému je pacient a jeho volba, nakolik chce, aby jeho citlivé osobní údaje o předepsaných léčivých přípravcích byly sdíleny nebo ne. My si uvědomujeme, že nemůžeme podcenit informační kampaň, kterou bychom chtěli vůči pacientům vést. A proto jsme přemýšleli o tom, že bychom poskytli až půlroční přechodné období v průběhu začátku příštího roku, kdy než ten systém bude plně spuštěn, tak chceme skutečně těm pacientům říct, že tady máme něco nového. Že tady máme systém e-recept, co to je vlastně ten elektronický recept, co to je lékový záznam, co nabízí lékový záznam pro toho pacienta, pro lékaře, pro lékárníky, a aby ten pacient učinil to svobodné informované rozhodnutí, zda chce či nechce, aby ten lékový záznam byl sdílen s jeho lékaře, lékárníky. Pokud s tím nebude mít problém, nemusí vlastně činit nic, protože zákon bude předpokládat to sdílení. Pokud ovšem dojde k názoru, že ten záznam lékový nebude chtít sdílet, pak bude mít během toho půlročního období právě možnost tento nesouhlas učinit a teprve poté, kdy ten systém byl jako celek spuštěn. To je z těch základních věcí legislativních vše. Už tady bylo řečeno, pracujeme výhledově s dalšími funkcionalitami, které chceme rozvíjet. Jedním z nich je třeba kontrola nadměrného dávkování, které je už jen projekt na delší dobu, protože je potřeba zajistit, že bude v nějakém datovém rozhraní dávkování toho léčivého přípravku, což dneska není. Pracujeme i s elektronizací receptu s modrým pruhem. To si myslíme, že může být relativně brzy, pravděpodobně už v průběhu příštího roku bychom legislativně chtěli na tom pracovat, abychom veškerou tu papírovou administrativu spojenou s recepty s modrým pruhem zrušili jak na úrovni lékařů, tak i na úrovni lékáren, včetně opiátových knih a tak dále. Ale to je věc, na kterou začneme pracovat na konci tohoto roku. To je ode mě vše. Děkuji vám za pozornost, za to, že jsem vám mohl představit plány v oblasti lékového záznamu a dalších nastavových funkcionalit a určitě budu rád, když se tomu budeme pak ještě věnovat v rámci diskuze. Děkuji panu náměstkovi a nyní praktická přednáška pana Petra Kolockého, IT specialisty státního ústavu pro kontrolu léčiv. Jak to je
tady bylo řečeno, ty aplikace, které vyvíjí SÚKL, jak webovou, tak mobilní, tak slouží primárně pro pacienta, tam je to jediný způsob, jak se elektronicky k tomu lékovému záznamu dostat. Nicméně existují i aplikace pro lékaře a lékárníky. Jenom bych je upozornit, že to už padlo, ty aplikace jsou určeny zejména jako doplňková možnost. V okamžiku, kdy se nevyplatí z nějakého důvodu předepisovat přes systém v rámci ordinace. Pokud samozřejmě lékař předepisuje ve své ordinaci větší množství receptů denně, tak používá svůj informační systém, který má, kde má i kartotéku pacientů a tak dále. Nicméně pokud je lékař, typicky se může jednat toho stomatologa, který předepisuje minimum receptů a nechce si pořizovat žádný specializovaný software, může použít například tu webovou aplikaci, která je zdarma. U lékárníka tam je ta situace ještě jednodušší v tomhletom. Všechny lékárny samozřejmě používají svůj systém v rámci lékárny. Ta aplikace, která je pro lékárníka, kterou si ukážeme, tak vznikla ze dvou důvodů. Ten prvotní důvod byl vlastně pojednání s Českou lékárenskou komorou, že by měla existovat nějaká aplikace, která umožní načíst identifikátor a zjistit, co na daném receptu je. A druhá funkce je vlastně záložní v okamžiku, kdy v lékárně z nějakého důvodu nefunguje technická infrastruktura, tak aby bylo možno se jinou cestou dostat k tomu danému receptu. Já tu ukázku, kterou jsem si připravil, tak mám tak, že si nejdřív ten recept zkusím předepsat, pak vám ukážu, jak ten recept vypadá z pohledu pacienta, případně lékárníka. Jak už bylo řečeno, tak přístup těm aplikacím je vlastně z webu e-prescripce.cz. Tady vlastně přes ty ikonky, a pokud budeme teda jako lékař, tak na té stránce vždycky je informace, co je potřeba pro to, aby ta aplikace fungovala, a je tam vlastně samotný vstup do té aplikace. U lékaře to funguje tak, že se používají stejné přístupové údaje jako ve svém systému, to znamená, že přístupové údaje vydává SÚKL a není rozdíl mezi tím, jestli se daný lékař přihlašuje do svého systému v ordinaci nebo do té webové aplikace. Tak. V okamžiku, kdy si kliknu na tu aplikaci, tak je tam vlastně přihlašovací obrazovka. Vidíte, že kdo používá ten recept, že to je to přihlašovací jméno lékaře, které znáte z těch obálek, kde vám přišly přístupné údaje. Se vám přihlásit a v okamžiku, kdy se přihlásím do té aplikace, tak první, co se mi nabídne, je rovnou vytvořit elektronický recept. Já se pozastavím nejdřív u toho rozhraní, protože to nás bude provázet, už to bylo vidět i na těch slidech, co měl pan náměstek, tak ta aplikace vlastně byla tvořena tak, aby byla co nejvíce uživatelsky, nebo co nejjednodušší uživatelsky tak, a byla dělána tak, aby i případně lékaři, kteří jsou třeba starší nebo neumějí s počítačem tak pracovat, tak aby to pro ně bylo přívětivé. Zrovna tak i pro toho pacienta jsme se snažili to udělat tak, aby to bylo co nejjednodušší, aby tam nebyly žádné složitosti. Každá ta aplikace má ještě tady takový otazníček, což je nápověda, kterou je možno si kliknout, a potom u těch jednotlivých políček je nápověda, která říká, co se tam očekává. Pokud nápověda nepotřebuju, tak si kliknu ten otazníček znova a nápověda zmizí. Já při tom předepisování toho receptu nejenom, že ukážu tu aplikaci, a to je velmi jednoduché, ale zkusím se u některých polovic zastavit
a zodpovědět rovnou některé otázky, které se dost často vyskytují. To znamená, že když začneme vypisovat ten recept, tak první, co tady je potřeba vyplnit, je platnost receptu. A to je dost často dost otázek, jak dlouho vlastně platí elektronický recept. Je to úplně to samé jako u listinného receptu, to znamená, že platnost receptu vždy určuje lékař. To znamená, že většinou recept mají lékaři nastavený ten svůj systém na 14 dní, nicméně samozřejmě podle vyhlášky vždycky určuje platnost toho receptu lékař. Ten recept může mít platnost maximálně jeden rok. Takže musím doplnit všechny ty povinné položky, ty jsou zaprvé označené tou zárukou povinné, ty jsou vždycky nutno vyplnit. Nicméně potom, jak jsou tam, jsou i položky, které jsou sice nepovinné ve většině případů, ale za určitých okolností se stávají povinnými. Takže uvedáme množství. Pacient. Tady vidíte diagnozu. Ta samozřejmě u drtivé většiny receptů není povinná, nicméně existují případy, kdy povinná je, například u zvýšené úhrady, nebo v případě konopí je diagnoza povinná. Proto tady ty políčka jsou, máte jich v těch svých systémech, nicméně to neznamená, že ty políčka musí být vždycky vyplněné. Jsou tam proto, že v některých případech je potřeba je vyplnit. Další věc, na kterou jsou často dotazy, jak je to se schválením reviznit lékařem. Funguje to dnes tak, že pokud potřebujete předepsat recept a musí být schválený reviznit lékařem, tak je potřeba nejdřív mít to schválení a potom vlastně tak, jak se dřív na zadní stranu receptu psalo číslo žádanky, tak to číslo žádanky se píše teď vlastně do kolonky přímo na ten elektronický recept a v případě, že jsou tam nějaké doplňující údaje k tomu, tak se to píše do poznámky. Takže samozřejmě i ty recepty, které schvaluje revizní lékař, je možno předepsat. Tak, tady dopíšeme návod a dostávám se k další sekci toho receptu a to je pacient. Tady je potřeba upozornit na to, že pan náměstek, že ten recept nebo ten informační systém elektronického receptu už pracuje v souladu právě s elektronizací celého státu. To znamená, že se při každém předepisování receptu ověřuje, jestli ten pacient opravdu existuje v tzv. Základních registrech, kde by měly být všichni občané České republiky zaregistrovaní. A proto je potřeba ty údaje o tom pacientovi vypisovat přesně. V případě, že při tom předepisování nedojde k takzvanému ztotožnění, tak to neznamená, že ten pacient se k tomu svému léku nedostane, protože ten recept samozřejmě bude vystaven a v lékárně je možno vydat. Nicméně bude to mít důsledek, že pacient ten recept neuvidí v tom svém lékovém záznamu a do budoucna nebude vidět ani v tom sdíleném lékovém záznamu. A samozřejmě v okamžiku, kdy ten systém hlásí, že došlo k tomu nestotožnění, tak to i znamená, že pravděpodobně ve většině případů je v té identifikaci pacienta nějaká chyba. To znamená, že ve většině případů se ukazuje, že v těch kartotékách, které máte ve svých systémech, jsou chyby a v zásadě dneska, pokud máme pacienta s nějakým exotičtějším jménem, tak se často stává, že ten pacient u 5 lékařů je zaregistrován pod 5 různými drobně odlišnými jmény. Stává se to naprosto běžně a je potřeba vlastně na to dávat pozor. Ty údaje, které jsou o tom pacientovi, jsou vlastně totožné s občankou, protože i občanský průkaz se vlastně dělá na základě údajů ze základních registrů. Zase na druhou stranu, pokud si jednou opravíte v té své kartotéce toho člověka,
tak potom už při dalším předepisování receptu nebudete mít žádný problém. Tak, já se tady vyplním. Tak. Vidíte, pokud jsem doplnil číslo pojištěnce, je to Čech, takže je tam rodné číslo, tak se mi doplnilo i na tom narození. Tak. A protože jsem si nahoře dal z začátku, dal vlastně, že budu doručovat identifikátor na mailovou adresu, tak si tady musím dát i mail, tak aby to centrální úložiště vědělo, kam ten identifikátor má poslat. Jak už bylo řečeno, posílání jak těch SMS, tak mailů provádí přímo to centrální úložiště a ta informace o tom, že se má poslat identifikátor elektronicky a kam, vlastně musí být součástí toho receptu a za ty SMSky, maily jsou zadarmoticky a za ty SMSky se lékař nic neplatí. Tam bych tě uvolil jenom na jednu věc, některé informační systémy, které používáte, tak jejich dodavatelé mají i svoje služby na posílání SMSy přímo z toho systému, tyhle ty služby ale většinou jsou potom spoplatněné. To znamená, že zadarmo jsou ty SMSky, které posílá přímo centrální úložiště. Tak, potom tady máme adresu pacienta. Tady zase několik upozornění. Dost často se stává, že se v adresách chybuje. Je to zase dáno tím, že v těch kartotékách ty adresy jsou psané nejúplně správně a nezřídka, například jsme se setkali s případem, že lékař má napsáno v ulici jméno ulice a zatím má pomlčka za rohem vpravo. Samozřejmě taková ulice potom neexistuje, takže je potom problém s tím ztotožněním. Další častou chybou, že v čísle popisném se vyskytují nějaká písmena. V České republice jenom pro zajímavost číslo popisné je vždycky a jenom číslo. Nemůže tam být žádný písmeno. Čili pokud někdo vám nahlásí do čísla popisného nějaké písmeno, tak je to vždycky špatně. Něco jiného je samozřejmě číslo orientační. Tak. Tady, jak mám ty čísla, číslo popisné, číslo orientační, číslo evidenční, tak tam je potřeba mít vyplněno alespoň jedno, nemusí být samozřejmě všechny. Doplním ten zbytek. Tak, potom je tady informace o lékaři, to samozřejmě v případě, že předepisujete přes svůj systém, tak se vám doplňuje do těch receptů automaticky z nějakého nastavení. Tady některé údaje jsou předvyplněné vlastně z toho přihlášení, nicméně některé údaje, které se můžou měnit při tom předepisování, je potřeba doplnit. Tak a poslední věc, kterou jsem tady chtěl ukázat, je ještě takzvaná delegovaná preskripce, to znamená, že pokud se předepisuje, zase na to dost dotazů, pokud se předepisuje lék, který je potřeba k tomu doporučující lékař, tak samozřejmě i to elektronický recept umí. A je na to tady pamatováno, to znamená, že pokud se jedná o tu delegovanou preskripci, tak se tady potom dávají informace o tom doporučujícím lékaři. Okamžiku, když jsem vyplnil všechny ty položky, tak dám odeslat a v tuto chvíli mám v zásadě dvě možnosti, jak ten elektronický recept podepsat. Každý elektronický recept musí být elektronicky podepsán, stejně jako listinný musí být podepsán ručně, tak elektronický recept musí být podepsán elektronicky a buď mám ten certifikát na nějaké čipové kartě nebo mám na nějakém USB tokenu, pak bych si udal tu variantu první, já ho tady mám uložený v souboru, takže si použiju ten soubor, kde ten certifikát mám. A teď jenom pro zajímavost, protože dost často se
diskutoval zejména z začátku roku o tom, jak rychle je centrální úložiště nebo vůbec systém receptu. Bych tady chtěl říct, že de facto tohleto ukazujeme na poukazu přímo online vůči centrálnímu úložišti, který je na SÚKLu. Je to tady, jsem připojený přes tady hotový internet. A v okamžiku, kdy nám toho podepsal, tak se stane několik věcí. Stane se to, že ten recept bude elektronicky podepsaný, stane se to, že všechny ty data budou odeslány na SÚKL přes internet, centrální úložiště přidělí tomu receptu ten identifikátor a ten recept, včetně toho identifikátoru, se mi vrátí vlastně ze SÚKLu. Takže pokud se všechno podaří, tak byste měli vidět ráno rychlost vlastně, jak moc zdrží lékaře předepsání toho elektronického receptu, ta samotná komunikace. Takže když jsem kliknul, mám podepsáno a všechny komunikace prošly. Takže ten recept už mám tady s identifikátorem, takže to je jako reálný čas, který trvá ta samotná komunikace s centrálním úložištěm. Takže kdo předepisoval ve svých systémech už v minulosti a tisknul ty recepty, tak zase ta rychlost se pro něj v žádném případě nezmění, protože jste viděli, že ta samotná komunikace je bez problémů do, v drtivé většině případů je bez problémů do půl vteřiny. Takže v tuto chvíli už mám ten recept vytvořený, má svůj 12-místní identifikátor a teď se stalo i to, že vlastně to centrální úložiště, tím, že tam byl zadaný ten mail, tak pacientovi odeslalo i ten identifikátor. Ten já tady vidím tady jako lékař celý ten recept, jak vypadal. Vidíte, že v součástí toho, kdy já jsem odesílal ten recept, tak bylo i právě ztotožnění toho pacienta v základních registrech. Jak jsem si, kdo byl pozorný, tak si všiml, že jsem zadal jenom části adresy toho receptu, ale tady mám celou. To znamená, že ten systém si zjistil ze základních registrů tu adresu a doplnil ji. Já jako lékař mám teď možnost samozřejmě tu průvodku, protože pokud ji nechci předávat jenom elektronicky ten recept, tak tu průvodku mám možnost si vytisknout. To se tam úložiště vygenerovalo, takže tady vidíte tu průvodku reálnou toho daného receptu, protože je to tohleto aplikace SÚKLu, tak využívám tu doporučenou, to znamená, že vypadá tak, jak tady bylo ukázáno v těch minulých prezentacích. Já jako lékař potom mám možnost, a to bylo řečeno, se podívat i na všechny ty recepty, které jsem předepsal a vidím i jejich stav. To znamená, že to, co vlastně pan náměstek ukazoval na těch slidech, tak já tady mám v reálu. Každý ten recept je vlastně reprezentovaný nějakou kartou, tak aby to bylo co nejjednodušší. V okamžiku, když se podívám do toho detailu, tak zase se dostanu k tomu samotnému receptu. V okamžiku, kdy ten recept by potom si pacient vezvedl v lékárně a ukážeme si to k tomu pacienta, tak tady potom přibude další ještě záložka a budou tam vidět ty reálné výdaje v lékárně. To znamená, že ten lékař zjistí i jestli došlo k nějaké substituci, nějaké záměně, nebo došlo k nějaké změně třeba v počtu těch balení. Když se podívám ještě na ten seznam těch receptů, tak vidíte, že tady potom ty ikonky v rohu se mění podle toho, v jakém stavu ten recept je. Potom víc ukážu na tom pacientovi, protože tam těch stavů mám víc, nicméně ten křížek znamená, že ten recept je předepsaný. Tady je vidět, že ten recept vypršel bez toho, aby ten pacient se ho vyzvedl. To znamená, že je možno zjistit, že pacient má předepsáno x receptů a soustavně si je třeba nevyzvedá. Takže to je z pohledu lékaře. Já jako pacient mám samozřejmě možnost se, nebo respektive začnu se z preskripce,
Já jako pacient mám možnost se na ty své recepty podívat, jak bylo řečeno v té webové aplikace, případně když mám webovou, tak si můžu zajistit i mobilní aplikaci. A zase je tady ikonka pro pacienta a ten pacient má trošku košatější návody, protože na rozdíl od lékaře, který dostal přístupové údaje vlastně pro to samotné předepisování od SÚKLu, tak pacient od SÚKLu nedostává žádné přístupové údaje, tam využíváme přímo systém, který už stát má, takzvanou Národní identitní autoritu, a je tady přímo na těch stránkách návod, vlastně jak se vytvořit ty přístupové údaje, jak se zaregistrovat, včetně toho, jestli kdy v kterém kroku mám si dojít na checkpoint, na ověření, nebo v případě, že mám do toho schránku, jak to můžu dělat celý elektronicky. Když mám ty přístupové údaje vyřízené, tak potom už se ta aplikace pro pacienta vlastně chová velmi podobně jako elektronické bankovnictví. Já když se chci do té aplikace přihlásit, tak to po mně chce nějaké ty přihlašovací údaje, které jsem si zajistil předtím. A v okamžiku, kdy tam zadám to jméno a heslo, tak mi přijde na mobil takzvaná autorizační SMS-ka, čili něco podobné, jako když se hlásím do elektronického bankovnictví nebo chci dělat nějakou operaci, a já z té SMS-ky tam přepíšu ten autorizační kód. Přihlásím se. V tuto chvíli vidíte, že pořád teď jsem mimo ten recept, tohle to všechno zařizuje vlastně správa základních registrů, která právě má na starosti tu identitu. A já v tuto chvíli musím si ještě rozmyslet, jestli udělím souhlas vlastně s poskytnutím těch mých údajů osobních základních registrů vlastně SÚKLu. Mám možnost ten souhlas udělit trvalé nebo jednorázově. Když ho dám trvalé, tak už příště se mi ptát nebude, už mě tím nebude otravovat. Já tím, že to ukazuju pravidelně, tak si vždycky udělím jednorázový souhlas a pak vám mohu ukázat, jak ten souhlas se uděluje. A teď tady vidíte, že ten pacient vidí velmi podobnou aplikaci jako ten lékař a má hned na první stránce, to, co už bylo vidět i v tom slajdu, staticky, tak vidí ty své recepty, které nebyly vydány nebo nejsou po platnosti. To znamená, že já jako pacient v tuto chvíli už tady vidím, protože to centrální úložiště, ten recept, který jsem si dneska předepsal, pokud si na ně kliknu, tak se samozřejmě dostanu i k tomu detailu. Takže vidím celý ten recept, vidím, kdo mi ho předepsal, co tam na něj mám předepsáno, a můžu já jako pacient, stejně jako lékař, si zobrazit tu průvodku. A je na mě, jestli si ji vytisknu, nebo ji ukážu v lékárně na mobilu, nebo ji pošlu třeba manželce, aby mi ten recept vyzvedla v lékárně. Já jako pacient samozřejmě vidím nejenom ty nevydané recepty, ale vidím seznam všech těch receptů, které mám už trošku víc, tady vidíte, že mám některé nevydané, tady jsou vlastně ty poplatnosti, ale já pro ukázku tady mám i vlastně už reálně vydaný recept, to jsou ty s tou fajfkou. V okamžiku, když se podívám do toho vydaného receptu, tak nejenom, že tady vidím ten samotný recept, ale mám tady právě i výdeje a můžu se podívat vlastně, co reálně ten recept mi bylo vydáno a kdo a v které lékárně mi to vydal. Včetně toho, že v okamžiku, kdy v lékárně se načítají ty léky, tak se mi tam přináší i vlastně hudba použitelnosti toho léku. Jo, to znamená, že to je to, o čem jsem mluvil, to vidí ve výsledku i ten lékař v okamžiku, kdy si ten pacient vyzvedne ten lék. Takže když bych měl předepsáno něco trošku jiného, než bylo vydáno, tak tady bych to zjistil. No a poslední částí vlastně té aplikace pro pacienta je tady nastavení, to ukazovat nebudu, to slouží
pro nastavení právě potom přístupových údajů do té mobilní aplikace. Tak, abych teda neošidil žádnou skupinu, tak ještě ukážu v krátkosti, což je opravdu krátký, aplikaci pro lékárníky, já si kopíruju ten identifikátor. Lékárník zase může jít přes tu ikonku vlastně na elektronické preskripci. Zase tady jsou nějaké návody, co se má použít. U lékárny se používají stejné přístupové údaje, které používáte i v tom svém systému. A ta aplikace, jak vidíte, zase že do nějaké přihlášení, takže to jsou vlastně přístupové údaje. A pokud se přihlásím, tak ta aplikace zase má jedinou možnost. A to zadat identifikátor toho receptu a tam, že bude ten identifikátor znám, tak jako lékárník si můžu najít, co na tom receptu je. Vzhledem k tomu, že to slouží i jako náhradní řešení při nějakých výpadcích v lékárně, tak lékárník má jedinou možnost, co s tím receptem dělat, pokud si ho nechce jenom prohlídnout, tak ho může tady ještě dát do stavu připravit, do stavu připravován, protože v okamžiku, kdy potom by vydal na základě toho receptu, tak aby si pacient už nemohl jít do druhé lékárny a tam si ten recept vyzvednout taky, takže ten recept jde tím způsobem vlastně zablokovat pro ten další výdej. Výhoda potom mobilní aplikace, která je k tomu pro ty lékárny, je ta, že v té mobilní aplikace to náhradní řešení je výrazně jednodušší v tom, že se dá používat vlastně zabudovaný fotoaparát vlastně pro čtení těch čárových kódů. To znamená, že já nemusím přepisovat ten identifikátor, ale můžu ho načíst přímo z toho receptu. Takže to je lékárník, tam jsem chtěl, že to bude krátký. Takže děkuji za pozornost a přeji vám hodně úspěchů za receptu. Děkuji, pane inženýre. Nyní jsme ukončili teoretickou část, následuje krátký 15-minutový coffee break, řekněme, že se tady potkáme ve 12 hodin. Ještě upozorním, že ve popředí tam u cateringu jsou dodavatelé lékárnických a lékařských softwarů a čekají, že jsou vám k dispozici pro další dotazy technické a potkáme se tady za 15 minut.